Tak ahoj, máme tady další hodinu školy boxu. Dneska bychom si měli ukázat boxerskou chůzi, přemysťování boxera v ringu, jak by to mělo být, protože v poslední době se mi několikrát stalo, že jsem se snažil docílit toho, nebo dozvědět se to, co vůbec je správná boxerská chůze, jak by to mělo vypadat. Takže první zásadní věc, kterou nás učili, pokud je to přemysťování na dlouhou vzdálenost nebo rychlý přemístění, to znamená, boxeři neskáčou proti sobě, ale jeden potřebuje zkrátit vzdálenost. Používá se to častěji třeba u MMA než vyloženě u boxu, ale může to fungovat. To znamená, když se podíváme na celý den, takže jdeme křížem a tuhle chvíli mě normálně jdou nohy jedna přes druhou. Samozřejmě můžeme tím zkrátit rychle, můžeme s tím samozřejmě rychle zaútočit. Myslím si ale, že v tom ringu ten prostor, který to můžeme takhle rozeběhnout, je strašně krátký. Proto mnohem důležitější a mnohem praktičtější je normálně boxovat s tím, že nekřížíme nohy. Myslím si, že to je odvozený od toho, když skáčeme na těch nohách, takže tam můžeme pustit ty údery. Můžeme střídat ruce, můžeme střídat nohy. Zajímavostí je, že bychom měli vždycky, když odcházíme dozadu, začínat zadní nohou. Teď přichází ten paradox, že se každý ptá, co je dobře, jestli mají být nohy a ruce kříže, nebo jestli má být stejná ruka, stejná noha, jak to funguje. Já jenom chci říct, že samozřejmě úplně nejideálnější je, když se naučíte oba dva styly. To znamená, když jsem tady, jdu křížem, anebo jdu stejná ruka, stejná noha. To samé dozadu. Někdo učí křížem, někdo učí stejná ruka, stejná noha. Pokud už jste pokročilejší boxer, měli byste umět obě dvě tyhle varianty. Boxerské chůzi je to proto, abyste se naučili pracovat s tím tělem. Je dobrý využívat ostatní možnosti, to znamená, když nemůžete jít na trénink, nemůžete být posilovně, klidně jít po ulici a jenom si ramenama házet. Já vím, že spousta lidí na vás bude koukat jako na debily, ale můžete to udělat v noci, když na vás někdo nevidí, nebo když jdete na procházku se psem, nebo cokoliv. Důležitá věc je, aby jsme se naučili pracovat s celým tělem. Takže, jak jsem říkal, jsou dvě možnosti, buď normálně křížíme, vytáčíme ty boky, vytáčíme tu patu a dozadu to může jít to samý, nebo naopak můžeme jít stejná ruka, stejná noha a dozadu můžeme to samý, ale samozřejmě dobrý boxer umí pracovat na obě dvě strany. Nejsem ten člověka, který by doporučoval v tom ringu to přešlapování, ale samozřejmě, když potřebujeme v extrémně krátké době zkrátit vzdálenost, je to dobrý. Zároveň je dobrá boxerská chůze na to, aby jsme si furt zapamatovali, jak má vypadat úder, zkoušeli si vlastně zatnout všechny klouby do sebe, rameno poslat před tu bradu a držet to stále ve stejném rytmu. Na začátku bychom měli zkusit chodit pomalu a zvyšovat rychlost. Ale s tím, že zvyšujeme rychlost, neznamená, že přestaneme dotáčet to tělo, že přestaneme fungovat. Jinak znova i při té boxerské chůzi měli bychom si uvědomit, že stále koukáme před sebe. To samé, když se couvá, naučit se pracovat i s tím tělem. To je asi pro dnešek všechno, mějte se krásně a příště si zase ukážeme nějaké boxerské posilování a co by bylo dobrý. Takže ahoj.